Především bych chtěl říci, že mě trochu šokovalo, že jako titul je tohoto setkání je Na cestě do domu otcova a vy máte taky ten program a tam je napsáno Srovnej tma. Tak jsem si říkal, přeci nemůže být výchozí bod z toho setkání a toho tma. Je tady tma. Vycházíme od tmy. Vy všichni víte, co mám na mysli. Já držím tmu v ruce. To je tento dokument papežův, který se nazývá Tertio Millenio Adveniente, TMA. Držet tmu v ruce, vidíte to, co dokážeme. Takže vycházíme od tohoto papežova, od této výzvy a on nám dal pro tento třetí rok přípravy pro rok Vigílie, je to rok Vigílie toho roku 2000, dal určitou směrnici. A ta je tam nahoře napsána ve stručnosti Na cestu do domu otcova. A tady v té tmě září jedna věta. Věčný život pak je to, že poznají tebe, pravého, jediného pravého Boha a toho, kterého jsi poslal, Ježíše Krista. A tohle to bych chtěl nějak ve stručnosti a zcela jednoduše teď vám tady říci. Vy to znáte a poznáváte, já bych to chtěl nějak formulovat. Aby poznali tebe, pravého a jediného Boha a toho, kterého jsi poslal, Ježíše Krista. Možná, že vám uniklo, poněvadž se to může stát, co jsme četli v tom prvním čtení. Z proroka Zachariáše, to znamená tak někdy z doby kolem roku, nevím, 330 nebo tak nějak 360, Zachariáš. A on tady říká, jásej a raduj se, sionská dcero. Sionská dcera, ale taky synové Sionu, to jsme všichni my, církev. Čili jásej a raduj se. To jsem viděl hned na začátku, to tady jistě nějak je. A důvod? Přicházím, abych přebýval uprostřed tebe. Prosím, nespleťme si cesta do domu otcova, nebo na cestu do domu otcova, především s cestou až tam na věčnost, až jednou. Vy jste mohli si myslet, že to se týká těch starších hlavně, a ne vás. Cesta do domu otcova je návrat, přiblížení se, nalezení, objevení té obrovské reality, kterou skutečnosti, kterou Zachariáš předpovídá, kde říká Boží slova, přicházím, abych přebýval uprostřed tebe, pravý Hospodin. Čili Bůh uprostřed nás, to je důvod, to není žádná tma, to je výchozí bod světla, to je světlo. Bůh přichází, aby přebýval uprostřed nás. A ono, jako kdyby to nestačilo jednou, v těch třech verších, které jsme četli ze Zachariáše, se to říká dvakrát. Stanou se mým lidem, budu bydlet uprostřed tebe. Bůh osobně říká tohleto. Čili tuto věc, kterou bychom mohli široce rozvádět, tato věc je tady velmi silně a jasně řečena. A já bych chtěl říci, že nejen jeden prorok, ale i více proroků o tomhle mluvilo. 300 let předtím, kolem těch roku nějak 630, byl zase Sofoniáš, jiný prorok, a ten říká, jásej a raduj se, sionská dcero, neboť Hospodin tvůj Bůh je uprostřed tebe králem. Ve čtyřech verších to opakuje zase ještě po druhý. Uprostřed tebe je Hospodin, hrdina, vítěz. Nestrachuj se. Tohle to je jádro té starozákonní zvěsti. A když se ještě posuneme o 100 let předtím, asi kolem roku 738, Izajáš, ten říká, pana počne a porodí syna a dají mu jméno, nebo bude se nazývat Immanuel, to jest Bůh s námi. Čili tohle to je jádro starozákonní zvěsti. A aby nebylo mýlka,
Tak jste slyšeli dobře a jistě jste si všimli Evangelia Janova. A tam vlastně tady to dnes jsme nečetli, ale Matouš Evangelium, ten říká, kde jsou dva nebo tři v mém jménu, tam jsem já uprostřed nich. Hospodin Bůh uprostřed tebe. Čili, a možná někdo z vás řekne, že jsem vynechal druhu panu Marii, nevynechal. Podívejte se na tu sochu, pana Maria drží Ježíše. Hospodin Immanuela, Hospodin Bůh uprostřed tebe, Ježíš uprostřed nás. A to není nějaká jen zbožná věta, to je téma také letošní synody celé, tedy církve v celé Evropě. Ježíš Kristus žijící ve své církvi. Čili tohle je slovo, které bych chtěl tady říci. Pana Maria, jestliže má být Hodegetrix, tedy vůdkyní na cestě do domu otcova, k otci, tak především nám ukazuje, a ona je tou, která darovala světu Ježíše, přinášela světu Ježíše doprostřed světa. Hospodin Bůh uprostřed tebe. To je vtělené vlastně v životě matky, v životě Panny Marie. Hospodin Bůh uprostřed tebe, v Ježíši Kristu, ona naplňuje tato proroctví. Představte si to, 700 a 600 a 300 let předtím, prorok něco předpovídá a ono se to naplní. A Kristus to potvrdí. Kde jsou dva nebo tři v mém jménu, tam jsem já, z mrtvých stalý uprostřed nich. Tohle je realita naší víry. A to je důvod naší radosti. A proto jsem vykřikl tolik to Pán s vámi. To je totiž shrnutí těchto proroctví, o kterých jsem hovořil právě. A tohle by měla být silná věta, silná skutečnost, silná zkušenost, která by nás měla doprovázet na cestu, na cestě do domu otcova. A tohle je moje touha a moje přání. A to v podstatě jako vyjadřuje taky i papež. A tak prosím vás, na cestu do domu otcova, na cestu do domu otcova si bereme tuto skutečnost a tuto zkušenost, Panny Marie. Ona dávala a dala světu Krista. Kristus zůstává v tomto světě mezi námi, kde jsou dva nebo tři, a my s ním jdeme k Otci. Smysl celého Ježíšova života byl ukazovat na Otce. A on to dělá i dnes. Eucharistie, které předsedá on, za chvilku řekneme Pán s vámi, abych připomněl, že i on je hlavním aktérem Eucharistie, tedy on jí předsedá a s ním on nás vede k Otci. Čili s Pannou Marií, jeho matkou, která ho přinesla do světa, a s Ježíšem jdeme k Otci. Budu prosit, aby na vašich životních cestách, a prosme společně jeden za druhého, aby na našich životních cestách nikdy, nikdy tato silná skutečnost, aby nechyběla. Aby byla přítomná. Zdroj naděje a radosti. Jásej a raduj se, sionská dcero. Jásejte a radujte se. Přichází, aby přebýval uprostřed nás. Bude bydlet uprostřed nás, bydlí. Poděkujme Otci za to, že nám tento dar dal a trvale dává. Ale, jak bylo řečeno v tom slově, není to bez našího přičinění a spolupráce. A ta spolupráce je v tom, říká papež tady v té tmě, v tom dokumentu, totiž ta spolupráce je v lásce vzájemné. A skrze tuto Eucharistii je nám znovu vlévána do našeho srdce. Hodiny už utekly, a tak říkám amen.